Soutěž, boj o zítřejší kotolovinu. Došel do vrcholu a předáme ceny vylasce vítěze. Takže zavřeční celé ceremoniál. Na pátém místě se umístil časem 15.72 Mošlo, okres Novější. Ano, letmi potlesk. Na čtvrtém místě tyhle překvapení prchalo Drifty 15.60. Gratulujeme. Tohle je, je dobré. Na třetím místě Oprechice 15.53. Kdo by to čekal? Gratulujeme. Černý jablok z Oprechice. Druhé místo, Červený jablové, Trávice, 15.13. A to už je tučnější odměna, to už je tučnější odměna. Gratulujeme. Nějaké organizační vážnosti ohledně vracení pečky, ale to je bezpředné. To se vypije, ne? No a poslední vyhlášený. A přitom vítěz a nejlepší první místo Prchalo 15.00. Takže se opět potvrdilo Prchalo ne na vody, jede na bečku, ne na vody, jede na bečku. Gratulujeme. A jenom slovo ve který soutěž, aby to nějakým způsobem ukončilo, nebo... Já bych chtěl poděkovat všem zúčastněným družstvům a také našemu sponzoru Pavlu Janovi. Tímto bych to asi považoval za ukončené tu naši soutěž a ještě se dále příjemně bavte. Díky.
jsem si zapřijel na první místo. Pozor! Vášení, vej! Timo, vej, polo! Vážení soutěžci a dámy a pánové, jsem rád, že vás můžu vítat na půdě tričový postej, tričový ten na tradiční prstěno první kouhé. A Andrew na koši.
úspěšně nastartováno. A Toš tam spadl do vody. A je to velká smůla, asi příliš velká nervozita. A družstvo v Lubomíře nedokončí svůj požární útok. A budeme startovat.
zlatý, takže čekáme na výstřel a na jejich pokus. A start byl precizní. A škoda, družstvo z Petrolíku žen, družstvo ten pokus nedokončí. Chyba na proudu. Tak byl bezchybný. Yeah!
Can take